Šneček nárožní. Koření nějaký dáme na to? Nedáme. Že? Jak chýruje Bear Grylls, ty vole. Ty vole, velká chuťárna. Čekám na výsledek. Už se těším, nebo už se těším, už si ho hladím, ty vole. Hladí si pupíček. Co to je vitamin C, ty vole. To máš, kde fakt? Ale, Pantere, kdyby si chtěl, tak vezmi to video. Já ti ukážu ty klobásky, co tam máme my. Tomáš bude žrát šneky, my budeme žrát klobásky. Jo, Pojď. takže... Pojď. Takže my se jdeme podívat na klobásky, který budeme jíst my a Šnečka žere tady Tomáš. Ale to je kdo to je? Nabídni. Pivíčko odložíme. Pivíčko odložíme. Tak. Otevírám, tady je speciální zásuvku. Vidíte, zde. Tak, odloženo. V pořádku. A teď pozor, teď to bude kouřit, maličko. Někoho to může štípat, ale Ježkovi oči, to no to překvápko je tam. nádhera. to překvápko tam. Jaj, to je klobáska, zbíhaj sám sliny, výdobytkové. To je moje klobáska. A to bude mít to je moje. Tak, vrátíme ji zpátky. Jo, už jsou prohřází jsou akorát. Ty si tam dáš Nečka ještě? To je jiná, to je jiný druh trošku, no. A tady je právě ten rozdíl, tam vidíme ten rozdíl mezi tímto a tímto. Tady to jedí normální. To bude mít my. To jedí normální lidi a tamhle to jedí tyto lidi. To jedí jenom Tomáš. A ve Francii. Ale zas to, až to bude papat, tak nám udělá pořádka, prskla. Tak nám udělá. Já jdu na to. Pojď, tak to přeruš to a jdeme na to. Tak jdem na to. Hele, už to přerušil. Nebo... Ne, jedem dál. Dej tam fakt nobl, ty já tam nechci být na Tak, už zase jdeme. 5 minut video. Zkontrolováno, jest? Nabídni Petře. Nebuď škrt. A teďka právě vidíme, počkej. Musíš to namluvit na to. Teďko vidíme osazenstvo, které bude přihlížet Lajdovu jídlu. A vidíme tady i hlavní hostitele, který taky bude přihlížet k mlaskačce, který bude, hlavní role bude mít Tomáš Rajsek a jeho Šneček. Vidíme, Evžen se směje, Už to je tam nový video. Tomáš se taky směje, jsme rádi, všichni se smějí, paní domácí se směje, její 2 kamarádky se smějí, výtečně, papáni tady mají dosti, krása a nyní zlatý řep večera. Nejdřív natočím dlaždičky, na který stojíme. Ne, přeruš to, ať nadáš nobl video. Pak od kotníků po hlavu si změřím toho pána, který bude hlavní aktér. Bivoj. A přezdívku Bivoj. A nyní uděláme pauzičku reklamní samozřejmě. Reklamní shot. A v dalším videu se můžete těšit na konzumování Šnečka. Protože samozřejmě tohleto video není zadarmo, takže musíme na tom něco vydělat. A Tomáš si teďka odpočine a pak spapá toho krasavce.